Kopa. Kopa. Kopa, ty chceš? Nie. Tam je balon. Co hledáš sobie? Balon. Balon? Adi. Mám najít? Jo? Tak půjdem ho najít. Jo. Adi. Nemám balon. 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 Nemá maminka balon? Tam? Opět? Není tam? Ne tam? Není? Má? Je. Tak hoď. No, hop. Kop. A pec kudy? Ještě to se netrefí. Tak utíkej a dej pecku. Běž tam ke Kikimu. Tak a teď na mě kopni pecku. Kopni na mě pecku. Jo. Tam máš. Děláš sebe. Kikož mu zakucený do počítače. No, ještě kop. Fresko. Co je tvůj? Hra? Hop. Co děláme? Taká pecka. Sebe, co děláme? Hrajem? Hrajem. Hop. Jo, hlavička. Ne. Pecka. Co? Co říká? Co jsi říkal? Piny. Co jsi říkal? Vlny. Vlny? Jo. Jo. No, oh. Ty máš au. Tu? Běž si vysmrkat za maminko. Tebe, běž si vysmrkat. Běž si usídnout. Taká bomba. Bomba. Ne bluma. Bomba? Já? Já? Co je? Máš chtěl kadit? A co Kiki, ty hraješ? Čau. Uděláme video, jak se zněl v Chorvatsku? Fajně. Jo? A pověď. Yes! A řekni nám ještě něco. Jeden slovo platil. Ne, to. Jestli jinak. Něco pěkného. Nevím. Řekni, že to video je pro mě. Prosím? Řekni, že to video natáčíš pro mě. Že mě máš rád. Mám tě rád. Prodáčím to pro tebe. Pro koho? Pro Zonči Garoškou. Dobře ty. Chci barec. A teď si dáme na čas. Musím vyzbírat všechny peníze Co ty děláš? na... Už jsi udělal? Hajen. Hrajem? Hajen.